Chudák autobus, už nemá okno, viď? Kde je autobus? Co? Kde máš ten autobus? Tam je pán, no. Pán Tany dělá, viď? Je tam pán a dělá Tany? Co? Ano? Máš traktor, viď? Máš traktor? Traktor. A kde máme světlo, miláčku? Kde máme světýlko? Nahoře, viď? Tam je. Tak počkej. Máma ho rozsvítí, jo? Hele. Tak. Je. A svítí? Světýlko. Světýlko svítí? Miláčku. Maxí. Světýlko svítí? Teď se ti nechce, veď, Lenochu. Máš autobus? No jo. Auto, no. Jo, autobus ti zajel pod stůl, tak si ho vyndej. Odendej židli. Odtáhni tu židli, miláčku. Tak, židli na stranu. Pozor, máš tam sanitku. Jak dělá sanitka? Sanitka tam je, viď? No, tak ji odtáhni. A dojdi si pro autobus, jo? Bezva. Šikovnej. No opatrně, ale musíš. No. Tak já ti ho zapnu, jo? Není, nehraje. A teď bude hrát. Žide, viď? Hraje. Už nehraje. Ne. No to tam nech ty čudlíky. Zmačkni ten červený jenom tady. Počkej. Je, tak co chceš? Chceš dělat Tany nebo auto?